Tož vážení, zdravím. Po jednom celém roce a pár měsících jsme se zde opět sešli v mojí milované kuchyni, abychom jsme si dnes uvařili výbornou znojemskou omáčku. Při dnešní události tohoto lahodného pokrmu, při jeho přípravě, při jeho vaření, budeme potřebovat následující věci. Nejdůležitější bude maso. Máme zde skvělý hovězí roštěnec z kvalitního masa, ideální pro nedělní pokrmy. Dále budeme potřebovat, jelikož to je znojemská omáčka, nakládané znojemské okurky, ty nejlepší. Dále budeme potřebovat kus uzeného špeku, bůčku, pár cibulí na základ omáčky a na hlavní chuť hořčici plnotučnou dižonskou a koření. Kmín, pepř, česnek, bobkový list. To nám prozatím bude stačit. Začneme tím, že se napijeme a nakrájíme si maso. Na takovou znojemskou omáčku potřebujeme ideálně hovězí maso, ale samozřejmě to lze udělat i z nějaké vepřové kýty nebo plecka. Jelikož se bude maso rozklepávat, aby bylo jemnější, tak ho asi rozpůlím, protože to je velký kus a zbavím ho toho bordela tady, té kůže hnusné a toho tuku. A maso si nakrájím na plátky, které půjdou proti těm vláknům, aby bylo jemnější, protože když se budou krájet podél těch vláken, jako takhle, tak by to bylo gumové, tuhé a nikomu by se to nechtělo žrat. Že nějaký kokotu chce vrtat, vole, teď v tuhle chvíli. By mě asi mrdlo. Co tu dělá ten zvěřinec, kurva? Kočka tady přede jak traktor, ty vole. Ten nejdůležitější je asi očistit jenom to takové to stříbrné. Že to je nejvíc žužlavé, když se to vaří. A zatímco ten tuk, ten se na pánvi hezky rozpustí a dodá tomu ještě víc chuti. Když už máme očištěné maso a nic tam nepřebývá, nic tam není navíc, tak to nakrájíme na plátky, tlusté tak na jeden prst asi, a pak se stejně rozklepou trochu víc. Taky kdokoliv je tlustej, ten na něm jde vidět, že umí vařit. Kameraman. Maso máme nakrájené na ty tenčí plátky, tak se rozprostřu na prkínko, aby mi to nepřesahovalo moc krajů, protože budu rozklepávat a ono se ještě roztáhne o něco víc. Když se rozklepává maso, tak ze zvyku přesto jenom přehodím normální pytlík na svačiny, ten potravinářský igelit, aby to necákalo úplně všude. Vemu si paličku a jebu do toho hlava nehlava, jak kurva s děckem. Tak, maso je rozklepané, krásné, tenké, jemné. Teď, když maso mám tak z půlky připravené, umyju si prkínko a nakrájím si cibuli. Cibuli už jsme se učili krájet a loupat v minulém videu. Dělám to úplně stejně, pořád nic se nezměnilo. Na to 1 kilo masa mi budou stačit cibule 2. Stačila by možná jedna velká, jedna menší. Ale tak jestli se tam dají 1, 2, 3, to už je na vás a víceméně jedno. Na chuti to tolik nezmění, je tam spíš o ten základ a o tu barvu, jakou ta omáčka potom bude mít. Tak, potom, co mám cibuli nakrájenou, stačí klasicky na takové ty gulášové kostky, jak se dělá každá omáčka. Tak si okoření maso. Já se to tak, že si na prkínko vyskládám, abych tam neměl skoro žádnou mezeru, všechny ty plátky masa. Asi se mi nevejdou úplně všechny na to jedno prkínko, tak to udělám na 2krát, to vůbec ničemu nevadí. Tak, maso mám vyskládané, ale ještě předtím, než se začne kořenit, se tady musí vyřešit jedna věc. To vždycky potěší. Začnu tak, že si před sebe vyskládám všechno koření, nachystané. Maso pořádně osolím. Jelikož to není nějaký steak nebo něco, tak to nebudu kořenit z obou stran, stačí z jedné. Jo, prozatím s tou solí stačí z jedné. Opepřím pepřem. Vůbec se toho nemusím bát. Mám tu 2 druhy hořčice.
protože ta plnotučná sice se používá zpravidla právě ta, ale ta dižonská je taková ostřejší, má takový říz a chuťově mnohem výraznější, tak je namíchám. Takhle si hezky vyškrábu tu hořčici na to, i tu druhou. Někdo to dělal lžící, já to budu dělat rukou, je to jednodušší. Celé se to pomaže, aby to bylo krásné. Tak. Maso si celé teď ještě otočím a to jednou ještě z druhé strany. Otočené maso okořením úplně stejným způsobem ještě z druhé strany. My jsme nám vypl tvoji schizofrenie. Kurví. Štáb si ze mě dělá úplné šůvky. Kurví jsou to. Úplně všetci, ale ten tam se tam sně hetero, ne, ten jediný je v pohodě. Výplod mojí schizofrenie, jo? Spíš mého alkoholismu. Nejsem alkoholik. To bych si přeci přiznal, kdybych byl. Maso mám hezky, krásně z obou stran, takové okořeněné, ohořčicované. Potom, co jsem si nakořenil maso, tak nakrájím si slaninu, špek, podle toho, co máte, abych mohl na něčem udělat ten základ. Sporák si zapnu na ten skoro nejvyšší stupeň. Přidám tam trochu oleje, ideálně kdyby bylo sádlo. Zapnu to na úplně nejvyšší stupeň, co jde. Počkám, až se to rozehřeje. Dám tam to maso, ale ne všechno naraz, ale jenom, abych pokryl ten povrch toho dna. Ty vole, to voní jak chleba ve váju. To je mazec. Teď cíl, čeho chci dosáhnout, tak abych ty plátky masa na tom nejvíc prudkém plameni, co mám, abych je zatáhl, aby se to skaramelizovalo, trochu se to chytlo na to dno pánve. To někdo se možná bude bát, že se to připálí, ale účel je, aby se to trošku připálilo, aby tam bylo hnědé, ne přímo černé, ale potom z toho hnědého tak ta omáčka dostane právě tu svou barvu. Ale přesně takhle, aby to mělo tu krustu hezkou, tak by to maso mělo vypadat. Potom, co se mi maso zatáhlo hezky s obou stran, přednám si ho bokem, aby mezi tím odpočalo. Jelikož mi vzalo trochu oleje nebo sádla, záleží, co se používalo, trošku přiliju, ne moc, nesmí se to smažit, jenom aby tam bylo na dně. Nechám to chvíli opět rozehřát a přidám tam další várku. Tak, maso se udělalo, teď odpočívá tady vedle. A na tom napáleném, mělo by to být trochu hnědé, černé místy, tak si uděláme to, že vezmeme ten špek, dáme ho tam, aby pustil ten olej. Nemáme teď plamen na maximum, ale máme to tak na půlce, víceméně trochu víc možná. A počkáme tak 2 minuty, než se ten tuk z té slaniny úplně celý vyredukuje do té pánve. No, máme chvíli čas, můžeme se napít. To uštíplo. To bych neměl, vole. Tak o roh. Roh nemůžu uštípnout ani hovno, ne? Píč. Ta omáčka je blbá v tom, že se musí všechno dělat hned a rychle. A když to chvíli necháš stát, tak prostě blbé, no. Musí se improvizovat pak. Ty vole, hej. Na vyškvařenou slaninu přidáme nakrájenou cibulu a smažíme do hněda. Mělo by to jít celkem rychle. Cibule je osmažená. Ne, počkej ještě. Já hovno vidím přesto. Cibule teď je osmažená. A teď, co chci udělat, tak přilítám hovězí vývar. Jelikož nemám hovězí vývar, mám hovězí bujon. To musí být v každé kuchyni takový bujonek hezký. Tak tam rovnou do té pánve švihnu ze 3 kostky. Tak, švihnu tam ze 3 kostky bujonu. A teď co budu dělat? To je důležitá část. Budu tam přilívat trochu horké vody a snažit se tou vařečkou oškrábat to dno, aby to pustilo co nejvíc barvy.
Když to nepůjde jenom vodou, hodně dobře poslouží osvědčený rum. Na každou hnědou omáčku je tady připravený hnědý rum. Problém s hnědým rumem je ten, že to není úplně ortodoxní metoda, ale to nikomu nevadí. Ty vole, to nesmí jít na záběr, jak tam liju tu zemák. No to bude na záběr. To tady bude, vole, vonět jak cukrový teď. Ty vole, to je mazec. No jo, ještě tam jebnem. Někdo by si myslel, že když se připálí hrnec, tak neškrábat hned vyměnit za nový. Ale právě u takovýchto omáček tomu dá tu nádhernou, krásnou sitě hnědou barvu. O to nám tady jde. Potom, co jsem oškrábal dno pánve, do toho hrnca, mělo by to mít takovou krásně, hodně sitě hnědou barvu. Potom, co máme takový základ, přidáme do hrnce veškeré koření. Může to být tak 2 lžičky kmínu drceného, lžička pepře, 2 lžičky soli, nějaký ten bobkový list. Všechno to tam švihnu. Přidám tam to odložené maso s tou šťávou, kterou pustilo. A jelikož teď máme hodně silný základ, tak se to musí ještě pořádně zředit vodou. Potom, co nám maso plave pořádně ve vodě, přidáme, nebo vlastně spíš ubereme plamen na ten nižší stupeň. Přidáme na papiňák pokličku. Ještě předtím, než si dáme zaslouženou pauzičku, tak ujistíme se, že papiňák je na tom nižším stupni, aby nám blbec nevybouchl. A maso budeme vařit takových 30 až 40 minut, podle toho, na jaké plátky to je. Ale bude stačit bohatě těch 40 minut. Mezitím si můžeme zaslouženě odpočinout. Po 40 minutách vaření v papiňáku oddáme pokličku podle návodu. Tady samozřejmě jde držet červené tlačítko a mačkat, ale to vypouští páry jak kokot, tak to dělat nebudeme. Místo toho vezmeme celý papiňák a pustíme na něj studenou vodu, než se červený čudlík sepne dolů. Po nepatrné chvíli, co je papiňák bezpečné otevřít, jej otevřeme. Vytáhneme si jeden kousek masa a zjistíme, jestli je uvařené. Už jenom podle bodnutí vidličkou do něj vím, že je, ale nakrojím si kousek a po chutnání vím, že se úplně rozpadá na jazyku. Teď bude zapotřebí všechny kousky masa vytáhnout ven a odložit si je někam bokem na talířek. Potom, co jsem si veškeré maso vytáhl bokem na talířek, tak se přesunu k omáčce. Měl by to být už jenom kotel vody bez masa s cibulí a slaninou. Znojemská omáčka tak je hlavně z okurek. Co by byla znojemská omáčka bez okurek, že? Když už jsme u těch okurek, tak tam můžeme slít trochu láku. Ať to je takové kyselkavé, dobré. Potom si vytáhnu nějaké okurky na prkínko, nakrájím je na drobné kostičky. Na to 1 celé kilo masa jsem spotřeboval možná půlku sklenice a samozřejmě podle chuti. Neříkám, že půlka je správně, někdo by dal celou, někdo by dal 2 okurky. Někdo nemá znojemskou vůbec hrát, tak by tam nedával okurky a místo toho by tam švihl nějaké dobré uzené. Je to čistě a jenom na vás. Potom, co mám nakrájené okurky, přesunu se k tomu, abych zahustil omáčku. K tomu budu potřebovat nějakou mističku nebo zavařovačku. Do misky mi stačí možná tak 2 deci vody a budu potřebovat ještě hladkou mouku. Odhadem do těch 2 deci dám možná 4-5 polívkových lžic mouky. Mělo by to být trochu řidší, než je třeba těsto na palačinky.
rozmíchám kvedlačkou. Potom, co mám směs vody a mouky řádně rozmíchanou, postupně, ne naráz, to je důležité, budu vylívat celou tu směs do omáčky, než zhoustne a nabere takové jemnější světle hnědé barvy. Potom, co je omáčka zhoustěná, mouku musíme provařit alespoň tak 5-10 minut. Mezitím můžeme do omáčky přidat naše okurky nakrájené. A teď, když je omáčka zahuštěná, provařená, přesuneme se k příloze. Možností, jak už jsem zmínil na začátku, je několik. Od brambor k hoskovému knedlíku, po těstoviny až po rýži. Dneska budu dělat rýži, mám ji nejradši. Rýži každý dokáže uvařit snad podle návodu, ale něco jiného je vařit rýži v pytlíku, kdy se jenom celý pytlík švihne do vody a vaří se to nějakých 12 minut. A něco jiného je, když mám celou rýži sypkou, zrnitou, celá zrna. Já rýži dělám tak, mám ji hodně rád, že si vemu cibuli a úplně stejně, možná jenom na mírně drobnější kostky, si ji nakrájím tak, jak jsem dělal na omáčku. Nakrájenou cibuli tak si osmažím v kastrolu. Dělám ji tak, jak tvrdí většina receptů, takzvaně do sklovatěla. Přidám k ní na 2 porce 1 menší hrnek rýže a podle návodu vařím. Potom, co se rýže uvařila, tak konečně můžeme nabírat. Doufám, že po takovém náročném nedělním úsilí budete mít ještě lepší omáčku, než jsem měl dnes já. Zatím se mějte a třeba u dalšího videa, až budu někde ve Finsku. Ahoj.